Ahoj, děti. Jsme na straně 14 a jdeme pokračovat druhým cvičením. Zadání vypadá krátké, tak ho přečtěte. Doplň rozklady. Takže nejdřív musíme rozložit 80 na 60 a něco. Já bych si na začátku vzal k ruce peníze, takže 80 rozložíme. Na 60 a něco. Jak si to můžu znázornit? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. To mám dohromady. A v levé ruce držím 60. 10, 20, 30, 40, 50, 60. To mám v levé ruce. Co se mi skrývá v té pravé ruce? Jasně, vidíte, že 20. Tak, vrátíme se sem. Můžeme doplnit, že to je 20. No a ještě vám můžu poradit další způsoby, jak to vypočítat. Můžete se inspirovat první třídou 8. Rozložíme na 6 a 2. A uvažujete jako osm desítek, rozložíme na 6 desítek a 2 desítky. Nebo další možnost, jak si pomoci. 60 a kolik chybí do 80. To vlastně takhle vypadá. 60 a kolik chybí do 80. 20. Tak to jsou různé možnosti, jak si pomoci. Teď se podíváme na další příklad. Podíváme 70, rozložíme na něco a 40. Tak pojďme se podívat na ty peníze. Tohle smažeme a příklad je 70, rozložíme na něco a 40. Takže já to pomocí peněz znázorním. 10, 20, 30 40 50 60 70 tak tak to mám v obou rukou v pravé ruce mám 40 co mám v levé ruce jasný 30 tak vrátíme se sem No, a tady si nyní můžeme zase pomoci, teď už víme, kolik to je, z první třídy 7, rozložím na něco a 4, a uvažuji jako 7 desítek, kolik desítek plus 4 desítky, 3 desítky. Takže je to těch 30. No, a tady ty šipky, jak jsem předtím maloval, tak ty šipky můžeme vlastně udělat jinak. Vlastně nejdřív stejně. Ke kterému číslu přičtu 40 abych dostal výsledek 70, když tu šipku dole otočím a tuhle smažu. Prostě to bym, tak to vlastně můžu říct takhle. Dominová karta, že je 40 a kolik chybí do 70 je tam těch 30. Tak, ukázal jsem vám několik možností, jak tyhle ty rozklady řešit. Prosím, přerušte video a pokračujte samostatně. Za chvíli si porovnáme řešení, já jenom takhle zkontroluji, ano, to, co jsme udělali společně, máme správně, dejte se do práce. Výborně. Tak jdeme na tu společnou kontrolu. Tohle jsme rozložili společně, tohle také 30, rozložíme na 20 plus 10. 80 na 40 a 40 máte, výborně. Tak třetí sloupeček 90, rozložíme na 50 a 40, 70, rozložíme na 30 a 40. Tak čtvrtý sloupeček 40, rozložíme na 20 a 20, 90, rozložíme na 60 a 30. Tak a poslední dva sloupečky, 60 rozložíme na 30 a 30, 50 rozložíme na 20 plus 30, 100 rozložíme na 50 plus 50 a 60 rozložíme na 10 plus 50. Máte? Uh -huh, perfektně. Kterým způsobem jste si pomohli? Co vám nejvíc vyhovovalo? Peníze? Přes první třídu nebo to dopočítávání? Tak je to úplně jedno, hlavně když jste měli výsledek správně.